Rada seniorů České republiky vznikla v roce 2005 po vzoru jiných evropských zemí. Jejím posláním je především vytváření otevřené společnosti pro všechny generace, zajišťování odpovídajícího životního standardu třetí generaci, iniciování potřebné legislativy pro ochranu práv seniorů a v neposlední řadě také pro využívání potenciálu a zkušeností starších spoluobčanů ve prospěch společnosti. Stručněji řečeno, Rada seniorů aktivně usiluje o to, aby se na nás, seniory, nezapomínalo. Právě díky iniciativě Rady seniorů, například současný ministr práce a sociálních věcí, připravil návrh zákona o mimořádné valorizaci penzí 2014 a také návrh novely zákona k obnovení plnohodnotné valorizace penzí již od roku 2015. Před několika dny uspořádala Rada seniorů pod záštitou předsedy Poslanecké sněmovny konferenci na téma Dočkáme se vládní strategie pro zdraví seniorů. Hovořilo se na ní o dostupnosti zdravotní péče, o značných výdajích třetí generace na zdravotní péči a prevenci, ale také o tom, že požadované prodlužování věkové hranice pro odchod do důchodu neodpovídá zdravotnímu stavu současné populace v pokročilém věku. Na výsledek konference i na další aktuální otázky jsme se zeptali předsedy Rady seniorů České republiky doktora Zdeňka Pernese. Nedávno proběhla na půdě parlamentu konference na téma zdravotnictví a situace našich seniorů. Jak hodnotíte výsledky té konference? Máte pocit, že nově vznikající vláda a parlament zohlední rozdíly například v tom, že seniori v naší společnosti mají vyšší potřeby, co se týče zdravotní péče, lázeňské péče a podobně? My si vážíme toho, že pan předseda Poslanecké sněmovny převzal záštitu. Jinak k těm vašim otázkám, samozřejmě je to předčasný. Naším hlavním posláním konference bylo, abychom oslovili novou sněmovnu, nové politické strany, které jsou v Poslanecké sněmovně, a abychom oslovili vznikající vládu a dali jí dopředu nějaké naše programové požadavky pro programové prohlášení vlády. Všichni nám to podepsali, kromě stran bývalé vládní koalice, takže to přijímáme s velkými nadějemi. Pokud byste mohl porovnat situaci u nás s ostatními evropskými zeměmi, jaký je zdravotní stav českých seniorů v předdůchodovém věku v porovnání s ostatními zeměmi? Netroufám si odpovědět na tuhle otázku, já nejsem lékař. Já mám hodně profesí, ale lékařskou jako ne. A pokud se ptáte na střední délku života, tak je všeobecně známo, že v České republice je o 2 až o 3 roky kratší než v okolních zemích, což má asi svoje důsledky. Možná jedním z nich je vysoká délka pracovní doby a vytížení v České republice. Jinak podle dat Českého statistického úřadu se v průběhu posledních 10 let střední délka života prodloužila o 2 roky u mužů a 1,9 u žen. Nicméně je potřeba vidět, že teď je penzivní věk, nebo letos je penzivní věk 62,5 roku u mužů a u žen tuším asi 58 až 61 podle toho, kolik vychovali dětí. Ten penzivní věk se má prodlužovat až na 67 roku u mužů i u žen a pak se má dále prodlužovat podle nějakého rozhodnutí politiku. Takže jsou už teď profese samozřejmě, kterým ten současný důchodový věk dělá velké problémy, které mají vytížení a stresy. Byl jsem osobně svědkem velké havárie 2 tramvají, naštěstí teda to dopadlo dobře, kdy řidič zemřel na kotlářce. Takže prodlužovat důchodový věk bez dalších opatření, to znamená, aby byly profese tady pro tyhle seniory a aby samozřejmě ten zdravotní stav odpovídal tady tomu věku, je nereálné, čili jako zákon, do zákona si můžeme uzákonit cokoliv.
ale realita je jiná. Tak já doufám, že budoucí politici budou rozumní a zkrátka tenhle nesmysl, pokud vím, tak je to světový experiment, ten neomezený důchodový věk po roce 2035, ale do roku 2035 je dlouho, takže určitě dojde k nějakým změnám. Kromě zlepšené zdravotní péče jsme v poslední době slyšeli hodně dalších slibů. Týkalo se to třeba valorizace důchodů nebo obnovení slevy na daních pro pracující důchodce a mnohé jiné. Co z toho reálně by se mohlo podařit v roce 2014? Bývalá vláda pana premiéra Nečase způsobila seniorům mnoho zlá utrpení. Jednak zavedla třetinovou valorizaci penzí. A potom navíc seniorům, kteří ještě pracují, je jich kolem 165 tisíc a většina z nich pracuje proto, aby přežili důstojně, tak ještě jako jediné sociální skupině zrušil slevu na daní. Čili ty babičky, kteří tady uklízí a kteří si vydělají na částečný pracovní úvazek, já nevím, 7-8 tisíc hrubého, tak mají každý měsíc o 2070 korun méně. Potom je tady neošetřená otázka, to je velké téma České republiky, finanční dostupnost nájemního bydlení osamocených seniorů. Rada seniorů má 7 poraden, kde zadarmo se snažíme pomoct seniorské populaci a chodí k nám lidé, zejména v Praze, v Brně, že náklady na bydlení jsou vyšší než penze. Oni platí za 3pokojový byt, bohužel se nemají možnost přestěhovat do menšího, protože ty byty nejsou za rozumnou cenu. 13 tisíc a více a penzi mají 9,5 tisíc. A teď se nás ptají, co s tím. Čili stát už řadu let, jak si slibuje, sociální bydlení. A přesto, že to je jaksi právní závazek a je to garantováno ústavním pořádkem České republiky seniorské populaci, tak zde v České republice nečinnost státu způsobila, že tyhle ty lidi mají velké problémy. A my jsme přesvědčeni o tom, že jako je to věc systému, je to věc politiků, když tedy dopustili toho, že náklady na bydlení jsou tak vysoké a penze po odpracování 40 a více let života tak nízké. Čili musí tady existovat systém, aby lidi, kteří tady odpracovali 40 a více let, jaksi měli důstojné podmínky bydlení a důstojné podmínky kvality života. Čili to jsou velké témata, která jaksi jsou pro okamžité řešení a který minulá vláda tedy neřešila. Takže my jsme oslovili před volbama všechny velké politické strany a dali jsme jim tady tyhle ty požadavky a řada z nich, teda nebo většina z nich je zapracovala do svých volebních programů a proto teď se k ním jako hlásí. Nás to samozřejmě těší a my budeme prosazovat, aby se to objevilo v programovém prohlášení vlády, aby pokud možno už od příštího roku se ty věci řešily. Takže jsme oslovili současnou vládu, premiéra Rusnoka a pan ministr Koníček nám přislíbil, že zpracuje návrh mimořádného zákona o druhé valorizaci penzí 2014, která má být v červenci a penze se mají valorizovat, pokud byly přiznány před letošním rokem v průměru o 217 korun. A pokud byly přiznány v letošním roce, to jsou ti mladí důchodci, tak tam by měly být průměrné penze zvalorizovány o 76 korun. Čili k té ostudné valorizaci, která je 45 korun u té průměrné penze, která byla ke konci září 10 972 koruny a 54% seniorů na ní nedosahuje, ti budou mít menší valorizaci než těch 45 korun, tak by byla tímto způsobem napravena. Čili to je pro nás merito věci pro příští rok a samozřejmě znovu obnovení té zrušené slevy na daní pracujícím důchodcům též. Otázkou je, jestli to legislativně stihne nebo nestihne. My jsme ale stejně oslovili poslanecké kluby, protože se to projednávalo včera v druhém čtení a aby teda ten pozměňující návrh tam připravili, jestli tak učinili, nevím. Čili pokud to nebude v příštím roce, tak to budeme samozřejmě prosazovat, aby to bylo v tom roce 2015. Jinak jsme iniciovali podání ústavní stížnosti, aby to rozhodl ústavní soud. Je to jednoznačná diskriminace z důvodu věku. Jak se s tím vyrovná česká justice, je problém její. Realita je tak.
Co byste popřál našim seniorům do roku 2014? Předseda Rady seniorů České republiky se osměluje českým seniorům popřát samozřejmě krásné pohodové Vánoce a do nového roku pevné zdraví, hodně opravdových přátel a žádné velké starosti. Jsme připraveni vám pomoci, pokud budete potřebovat pomoc, přijďte do našich poraden. Naschledanou.